Dneska si spolu vyrobíme takovýhle jednoduchý šíp. Co na tom budeme potřebovat? Budeme k tomu potřebovat takovýhle týblo z nějakého hobby obchodu, kde se prodávají takovýhle věci. Pak nějaký materiál na ledky. Dneska si ukážeme dva způsoby. Ukážeme si takovýhle jednoduchý způsob z pásky a pak tradiční způsob vázání letek. Nějaký lepidlo a něco na ovázání. Ledky se na šíp dávají z toho důvodu, aby ho stabilizovali při letu. Jednak mu dávají moment otáčení a zároveň zabraňují tomu, aby se ten šíp takhle ve vzduchu vyklal, aby letěl hezky do mě. První, co se udělá, je, že se do konce šípu vyřízne končík asi 3 cm od toho, kde budou ledky. Pak se vezme ledka, rozštípne se to podél toho ostnu, vytvaruje se to, přilepí, zaváže a šíp je hotový. Takže Tome, co to tady máme za ledky? Tady máme tři typy letek. Máme tady dravčí, tohle je ze Sokola. Máme tady nějakou volavku. Jde jenom o to, aby jsme docílili tomu, že jedna letka, ta, která směřuje pak při střelbě od luku, se odlišovala vizuálně, aby to bylo snazší. Takže to nám tady tu roli splní tady ta od volavky. A ty letky při výběru na jeden šíp se musí vždycky orientovat stejně. To znamená, aby měli ten prapor, aby šel tam, a nebo na druhou stranu. Nemůže to vypadat takhle. To by ten šíp pak nelítal, kdyby ty letky byly orientované takovým způsobem. Takže vždycky jedním směrem, buď jedním nebo druhým. A jedna ta ledka je vodotěsná. Tady ta ledka je, protože volavka má pomazovaný peří, aby byl nesmáčivý. A jaká je v tom výhoda, když je vodotěsná? Může se střídat v dešti, ale to asi nebude se řešit u nás. Tome, jak moc se tohle řeší v profi branži? V profi branži se řeší každý milimetr. Na tady nalepení letek používají takový speciální měřiče a přístroje, ale my v našich domácích podmínkách to vůbec neřešíme, takže děláme bažky v oko. I ta letka samotná by měla být nějak speciálně tvarovaná. Určitá část ty letky se jenom používá a my na to fakt tady nemáme. Co to máme takhle nalepený, tak se ten šíp musí zavázat, aby to vypadalo takhle. Ideální na to použití pro
zavázání je nějaká třeba šlacha ze zvířete, protože ona se pak potom, co je zlha, tak stáhne a podrží ty létky ještě pevněji, ale v našem případě nám postačíme zmít. Takže to mé první šíp máme za sebou a vyrobili jsme si i druhý. Jak vypadá, ukáž nám ho? Ten druhý jsme vyrobili jednodušším způsobem. Použili jsme tu kobercovou pásku nebo takového něco. Jaký jsou výhody a nevýhody? A v podstatě u toho šípu jde jenom o to, aby ho něco korigovalo při letu. Buď to jsou nějaký tady ty ptačí peří nebo obyčejná páska. Na funkci by to nemělo mít vliv, v podstatě. Ještě nám řekni, co se nám stalo při výrobě. Při výrobě toho prvního šípu se mi stalo, že jsem při výstřelu do terče a po nárazu, že jsem je zlomil tady v tom místě. A kvůli čemu? Kvůli tomu, že při narovnávání nad ohněm jsem to přepálil. To znamená, že když máme na začátku špatný klacek, tak je možnost ho nějakým způsobem narovnat. Ano, dá se narovnat přes ten oheň, ale chci se to přepálit, pak se to zlomí. Jsem rád, že jste zhlédli tohle video. Pokud byste měli zájem o to, aby vám Tom vyrobil luk anebo šíp, určitě to napište do komentu. A on bude rád za nějakou menší finanční odměnu. Určitě vám ho udělá, zkonstruuje, pošle. Taky pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát like a odběr. Čau.